Čau, jmenuji se Dominik, je mi 19 let a momentálně studuji čtvrtý ročník na obchodní akademii v Plzni. Důvod, proč si studovat obor inovativní podnikání, je ten, že už od malička sním o tom, že budu podnikatel. Zároveň práce v týmu naplňuje, rád spolupracuji, ale také rád tým vedu. Nejvíc mě baví učení skrze praxi, protože věřím, že právě zkušenosti jsou klíčem k úspěchu. Za svůj život jsem vybudoval a dokončil mnoho projektů. Podílel jsem se na reklamní kampani Space for Talents, která pomáhá studentům vytvořit si vlastní biznis. Mám zkušenosti s organizací a částečným moderováním svého maturitního plesu a taky s pořádáním různých akcí pod dealerstvím Harley Davidson v Plzni. Díky těmto aktivitám jsem získal cenné zkušenosti, které rozvíjím i jako mentor v neziskové organizaci Envias, kde pomáhám mladým lidem s podnikatelským myšlením, ať už jak efektivně pracovat v týmu, nebo jak přenést svůj nápad do reality. V osobním životě se věnuje fitness, které mě naučil disciplíně a překonávání vlastních limitů. Rád vycházím z komfortní zóny a učím se nové věci. V neposlední řadě miluji motorsport, který pro mě symbolizuje naprostou svobodu. Podnikání jsem si vyzkoušel i na vlastní kůži, protože jsem v minulosti reselloval tenisky, kde jsem se naučil komunikovat se zákazníky a taky schopnost přizpůsobit se trhu. Myslím si, že se liším tím, že dokážu vidět příležitosti tam, kde je ostatní nevidí. Ať už jde o prodej tenisek, reklamní kampaň nebo plánování různých eventů, vždy se snažím přemýšlet jinak. Já dělám věci lépe a zajímavěji. Umím vyhledávat správné lidi do týmu, od kterých se dokážu inspirovat, ale co naučit. Protože si stojím za názorem, že inovace nejsou jenom o technologiích, ale hlavně o lidech a jejich nápadech. Chci být součástí prostředí, kde se inovace rodí, a právě proto věřím, že obor inovativní podnikání je pro mě ideální volbou. Děkuji za pozornost a doufám, že se uvidíme v druhém kole.